A no, plyšovýho, a tady máš tygra plyšovýho, a lva dej andule a tygra dej vendule. A tak on dá teda lva andule a tygra vendule, takže lev andule a tygr vendule. Takže když lev andule, když se to spojí, tak je to levandule. A on dostane záchvat vzteku, protože on hledá i kytku, která se jmenuje tygr vendule. A tu on nemůže najít. Jo? A teď učitelka neví, proč dostal záchvat vzteku. A on to zase nedokáže popsat. A tak jak formou hříčky uvádím, že třeba to může mít nějakou skrytou příčinu a my o ní nevíme. A ten autista to nedokáže říct. A mně se hodně líbilo taky, když říkal Pavel, jak to vypadá ve vlaku, když přijde průvodčí a Jo, řekne mu dobrý den, kontrola jízdenek. no, jestli jízdenek, to nevím, ale já už jsem jedl. Jo, je to trošku o tom problém pro průvodčího, No. protože a tady vidíte, jak to funguje, protože on odpoví správně, ovšem v jiném No, významu té věty. dobrý den, Průvodčí musí kontrola, hledat Zdenka, aby jízdenek. si to vyřešil. No. Jízdenek, jasně. A on mu odpoví, Zdenka neznám, já jsem už jet, nebo něco takového. A průvodčí má dojem, že ten člověk vůbec No. jako nechápe, o čem je řeč. Že Jasně. nechce, že je černý pasažér, A že to je jo? krásný, krásný právě setkání světů, no. A tohle No. to totiž, co říká Pavel, promiň, já tě nechám Jo, mluvit pohodě. dál, jenom k tomu chci poznamenat jednu pro mě podstatnou věc, co řekla předtím o Tigr Venduli, že opravdu ten autista kolikrát není schopen říct, v čem je pro něj ten problém, ne protože by nechtěl, ale protože on nemá tušení, že ty je vnímáš Ano. nějaký jinak. Prostě všichni jsme nastavení takovým způsobem, že předpokládáme, že všichni ostatní myslí tak jako já. Ano, tak. Ale ono to tak vždycky není. A stejně tak, když bude například někdo mít poruchu barevného vidění a uvidí nějakou barvu jinak, tak jak si to vysvětlíte, která je modrá, když nikde neuvidíte No. modrou? Jo? To No to, nejde. to já měl Nebo kamaráda, prosím tě. někoho. No. Ty vedli reklamní agenturu dva a oba byli nějak jako barvoslepí. A oni měli schvalovat ty Publikování. materiály vždycky. A měli přijít schvalovat výtvarný návrh. A oni dělali takový... A teď nechtěli říct, že tam nic třeba nevidějí, protože oni viděli takový jako neviděli tam ty hranice těch jednotlivých barev, že jo? Tak měli dojem, že to je třeba jednolitá plocha. A, takže třeba jenom řekli, aby jako, že byli majitelé té reklamní agentury, tak třeba řekli, trošku zvýraznit linie. Něco řekli, aby měli pocit, že teda něco dělají. A pojď tady, Povídej. máš tady svoje No, přísloví? já jsem třeba už od 3 let jezdil do Ústí nad Labem na logopedii. A To mě jsou bylo... moje oblíbená. A třeba... No, on už mě zná, Michal, léta, takže... Takhle, tam byl problém, že já jsem nějak tak tušil, že tam někde Mostecko, Uhelný doly a takhle, že se tam teda těží to uhlí. A tak logopedka vždycky zvedla telefon, když zvonil teda, a řekla, dobrý den, logopedie Ústí nad Labem. A mě bylo furt divný, proč každý mu jako oznamuje, že budou nadlabávat to Ústí, že tam snad přesunou doly. Tady nechám zase kolovat, jak jsem si ve svých 40 letech zhruba nechal zdokumentovat to nadlabávání těma bagrama. A všimněte si, že to nad Labem je dohromady, jakože ho opravdu nad Labem, to úzké. Konec konců, ty máš taky výbornou banku. A jestli, moment, a Jo, jestli dobrý. si myslíš, Jaroslave, že tím je Ústí nad Labem vyčerpaný, tak si naomylil, protože nedávno mě jedna dívka říkala, že když byla malá, takže tam jeden čas bydleli v Ústí. A že ona celý dětství strávila přemýšlením o tom, koho to nutí jíst, že to je jako nad Labem. No. A já jsem slyšel asi něco jiného, jak jsi to řekl. Já jsem slyšel, že ona do toho telefonu říká: Dobrý den, logopedie Ústí nad Labem. Jako, že ona tam vyústí. Jo, ta Jako, logopedie. že ta logopedie Ústí někde nad Labem. To bych zase slyšel já. Jasně, no. A řekl bych, proč tam Ústí, proč neústí jinde třeba? Tehdy jsem ještě Proč neznal to neústí slovo, co tady? znamená to slovo vyústňuje, ústí, že jo, to 3letý kluk asi No. A proč jsi neví. chodil na tu logopedii? Co ti nešlo? No, asi jsem koktal nějak silně, no. Koktal Nešlo jsi? to zastavit. A když jsem začal jako třeba říkat mami, tak mama, jo, a hrozně rychle to mama, jo, že to nešlo zastavit. Ty jsi koktal? No. A prý Už to zapomněl asi. matka mi v dětství četla hodně takový ty čtyřřádkový dětský říkanky.
A právě proto mi asi nasadila ten vzorec do hlavy, že vlastně ty dělám takový ty čtyřřádkový většinou říkanky. Hmm. Jo, to by možná bylo prima, kdyby si nám řekni nějakou řek. No, tak já mám tady, ještě, hele, ono to má téma vesmír. No. Já tady zrovna mám téma sáček ovsa, jo? Autentický teda sáček ovsa, je tam teda napsáno vesmír, zase nechám kolovat. A tam je napsáno potom o vesmíru. Jinými slovy. Nyní se budeme chvilku bavit o vesmíru. Cože? O vesmíru? A kde je oves války? Oves války jsme odhodili do dálky. Nyní nastává trvalé období míru. Nechte kolovat. O vesmíru. Hele, a ten hotel Ještětka, to se mi hodně líbilo. Jo. Pod Ještědem stojí hotel Ještětka. Zdali pak tam na záchodě je Štětka. Musím akutně na záchod zrovna teďka. Jenom doufám, že předběhnu tamhle toho dětka. Nepadl jsem, ještě jdu, až na vrchol ještě jdu. Na cestě mnoho ještěrku, možná tam spatřím ještěrku. To je zase můj vztah k ještědu. No. Ještědu. No. Tak to jsou takovýhle... Tak tady, já jediný teda z nás tří nejsem v modrém, ale mám s sebou Modrou naději, což je moje oficiálně vydaný CDčko z roku 2007. Vzniklo to teda na podporu tří středisek, Kempilu České kopisty, Diakonie ČCE v Litoměřicích a komunitního domu Vila Valila v Červeném Újezdě u Votic. Hmm. Nechám kolovat teda. Dobře, jestli byste chtěli, samozřejmě ten, kdo má ty schopnosti, si to přehraje normálně. Jinak teda tady je hrnek s uraženým uchem. To je opravdu autentický hrnek. Tady teda má před dost velký ucho zase. Proč teda bezuchý hrnek? Německy der Besuch je návštěva. Znamená to, že návštěvám podáváme čaj zásadně v bezuchém hrnku. Když je z Německa. Ne, návštěva bezuch, takže bezuchý hrnek. No. Hotovo. Jste tu jako návštěva, nebo jste tu doma? No, podle toho byste to. Přesně tak, no. Bezuch. A co je tady ještě vidím? Ty taky děláš ty dětský, ne? Jo, to mě dělali zase v obrázky k tomu v mateřském centru v Kadani. A tak třeba mám takový přísloví. Nesoutěžme s druhými, překonávejme pouze sami sebe. No je to. No. Nebo tady. Jakou barvu má nebe? No přece modrou. Jakou náladu máš dnes? No přece dobrou. Jakou barvu má slunce? No žlutou přece. A kde se ryby chytají? No přece v řece. Takovýhle se dají dělat. Jo. Nové banky přijdou na trh. Ano. Nová pracovní příležitost pro zasnoubené ženy. Abyste znali souvislosti, já to teda přečtu, je tady oficiální tisková zpráva, autistická, když to takhle mám říct. Autistická? Autistická, nebo... Autisková. Ano, autisková, ne autisková. Autisková. Ano, autisková. Na podzim 2014 přijdou na český trh nové banky. Začne fungovat takzvaný snow banking. Jako existují potravinové banky pro případ nedostatku potravin, stejně tak se nyní budou rozmáhat takzvané snow banky, snow banky anglicky, čteno snow banky česky. Bude to sněhové banky. Pro případ, že by se měla opakovat letošní zima, která byla v našich končinách prakticky beze sněhu. Za přepážkami ve snoubenkách budou pracovat výhradně zasnoubené ženy, tedy snoubenky. A pokud se vdají nebo své zásnuby zruší, nebudou nadále způsobilé vykonávat svoji profesi. Pavel měl ještě jednu dobrou banku a to byla Ošku banka. Ošku banka, že nás všecky oškube.
Naše banka vás oškube, naše oškubanka vás spolehlivě oškube. To jsem vlastně chtěl stavět na té autistické upřímnosti, že vlastně reklama je v podstatě od slova klam, že jo? Takže oni nás všechny klamou a my budeme jediná banka, která prostě bude natvrdo přiznávat, že ty lidi oškubeme, že je připravíme o všechno a tím pádem oni si ty lidi budou vážit naší upřímnosti a uloží ty jejich úspory u nás, jo. Prostě já vsadím na tu upřímnost. Ano. Jo. A na závěr, pojď dát ještě na závěr bezvaječné těstoviny. Bezvaječné těstoviny mohou být vyrobeny z vajec. Proto důkladně číst příbalové letáky. Ale v takovém případě je to slovo bezvaječné rozděleno na bezva a ječné. Totiž, že mají bezvadnou chuť a jsou vyrobené z ječné mouky. Takže jsou bezva a ječné. Máte někdo nějakou otázku na Pavla? Nestyďte se, buďte přímočaří. Třeba někdy nějaká otázka je vám položena a vy máte tolik odpovědí, tak to je asi moment, kdy člověk úplně zešílí, ne? Jako, protože nemůžete tu odpověď vybrat. No. Jasně, že jsou dvě varianty. Buď tomu podám lístek, anebo řeknu, že už, že nevím, jestli Zdeněk, že jo, jedl. No. Že slyším vlastně, dvě varianty, ano. Tak vlastně vidíte jenom reakci toho člověka, že jste nějaký divnej. No. Vy jste prostě jenom jako možná vnímáte víc variant té odpovědi, ano. Když to on jede v tom. No, to je přesně, to je ono. To je přesně. A já jsem ono to je. Že jsem autista. To slychám často. Ale ono to je, to probíhá právě tak, jo, že vy samozřejmě jakoby typnete ze situace, který ten význam je ten správný, ale to ještě neznamená, že se musíte vždycky trefit. Já jsem byl, docela rád to vyprávím, jsem byl na nějaký besedě nebo přednášce a tam bylo prostě několik maminek, jedna maminka tam ostatní vyprávěla o svých autistických dětech a když jsme odcházeli, tak potom já jsem tam nějak taky něco málo řekl, takže jsem trošku upoutal pozornost a ty maminky se mě ptaly, a jak vy jste se sem vlastně dostal? A já jsem říkal, autem. A oni se začali všichni smát a říkal, aha, tak zase jsem za pitomce. Já jsem opět použil právě tu špatnou variantu, jo, že oni chtěli vědět, jak jsem se o tom dozvěděl, ale položil mi tu otázku teda špatně sformulovanou, tak jsem odpověděl to, na co se ptali. Já ti to ukazoval, Denis, když jsem se optal, a ty jsi někam chodil? Ano, chodil jsem někam. To je přesně ono, že jo? To je ta odpověď na tu otázku a hotovo. Jako, jo? A člověk, tazatel, předpokládá, že se ten, kdo odpovídá, nějak jako rozpovídá. No a autista se nerozpovídá, odpoví na otázku a je to. Teď zrovna jsem byl někde v nějaké škole, tam jsem pracoval s nějakým chlapcem jako asistent pedagoga a dělali jsme matematiku a teď on udělal jedny příklady, řekl jsem tak a teď si jedem ty druhý. A on říkal, a čím? To mi teď připomnělo kamarád třeba v práci, šla kolem něj ženská jako spolupracovnice a řekla mu čau. A on řekl, německý ovčák. A ona zůstala koukat, co se děje. Jo. Já jsem s nima seděl Pavel, když byly to minulý to putování s básníkem, tak já jsem s nima šel do svatého Jana pod Skalou, když jsme šli a potom pak jsme tam tak seděli někde v restauraci a povídali jsme si a já říkám, on tam seděl ještě s kamarádama a já říkám, a co teďka, Pavle, co teďka jako ty, ten, jak to bude dál? A on říkal, no tak dneska půjdu teďka ještě pěšky dolů do Dobřichovic a dám si do břicha. A ten jeho kolega hned řekl, a dám si do břicha více. No, až to byly do Břichovice. A to takhle jede. A oni ještě, když se jich sejde víc, tak to je samozřejmě velice... To je pak na každém. I ten relativně běžný člověk se do toho zapojí. To třeba, když jsem pobýval kdysi ve Vile Valile, tak prostě občas jsem tam zůstal s asistentem sám, nebo se správcem té Vily Valily. A když se jeho přítelkyně, později manželka, vrátila,
z víkendu jenom třeba, tak mu ne, už nerozuměla. Pak byl velký problém, protože já už jsem ho dostal na svůj stranu. A ještě mi ten týž kamarád, co vymyslel to Čau Čau, ten německý ovčák, tak mi vyprávěl, to bylo zrovna den před Silvestrem v loni, teď teda, řekl, že vlastně vitamíny z mrkviček podporují mrkvíček. Takže ale ona od toho je mrkev, opravdu. To mám, jo, jasně. Ta mrkev opravdu, to je, teď ten název znamená, že se to patří k očím, ona má na sobě ty oči mrkvící. Já jsem vymyslel o cibuli, to jsem slýchával, že to je proti rakovině. A rakovina to je většinou nějaká bulka, že jo? Tak jsem vymyslel už v roce 2000, mám na krku malou bulku, mám strach, že mi praskne. Doktor mi řekl, jest cibulku, po ní bulka splaskne. Takže to takový rady do zdraví i trošku, jo? Takový nenucený, že jo? Ano. No. Ještě jsem, nebo teď nevím, vypadlo mi, nevadí. Čas je dlouhý. Seber se, zase. Jasně, až něco přijde. Seber to. Jasně, tamhle. No, seberu a. Najdeš. Tak jo. Bezuch, děkujeme za bezuch. Díky. Já tady tak slyšel promlouvat Lukáše, taky no. Takového povedeného ptáčka. Chtěl jsi Lukáši něco taky říct tady? Nebo chtěl jsi se stát naším hostem? Pojď se stát naším hostem. Pojď na chvilku. My bychom to ocenili. S Lukášem jsme se seznámili. Můžu říct, jak jsme se seznámili? Můžeš. My jsme se seznámili, takže já nenosím boty, že když hraju divadlo, tak hraju bos. A hráli jsme pod stanem, pod šapito, na země lodi, zrovna se to konalo. A já jsem tam tak chodil bos a najednou ke mně přišel takhle mládenec, tehdy ještě o něco menší, mladší, protože on teďka nějak rychle roste. A já mám tu větší hlavu, zase on říká, že se mi zvětšila hlava. A přišel ke mně mládenec takhle a říkal mi, jaký to je? A já říkám, výborný, to si můžeš taky vyzkoušet. A on nešlápne do něčeho. A já říkám, ne, to normálně tak chodíš a ty nohy si poraděj. A on mi řekl, můžu si je vyfotit? A já říkám, no jasně. A teď se říká, to je situace, kterou jsem zažil poprvé v životě. Takže jsem nastavil své vlasy. Máš tady fotku? Ano, je tady fotka, Lukáš je tady v mobilu. A Lukáš prostě cvaknul moje nohy. A pak jsem ho potkal odpoledne nějak, že jo, nebo druhý den. A chodil tam boss, takhle si nosil, myslím, proxy, víc si myslím měl. Ne, to nebyl druhý den, já už jsem potom druhý den tam nebyla, nebo jsem tě nepotkal. A nebo to byl ten den? Ale prostě chodil si bez bot najednou. Bylo ten den, druhý den. Ten den najednou chodil bez bot. Potkal jsem ho jako ní. Boss nosí takhle boty a říkám, tak co, jaký to je? A on říká, dobrý. A pak jsem ho potkal za týden nebo kdy a chodil v botách. A já říkám, jak to, že máš boty? Jak to, že nechodíš boss? A on říká, máma. Ne, je to tak, ne? A ne, já jsem máma, ale řekl jsem kvůli mámě. Kvůli mámě, no a já jsem, no je přesnej, já se nic dělá. Kvůli mámě a já říkám mámě, jak to, že ho nenecháte chodit? A ona říkala, no, on zase, když se něčeho chopí, tak on to pak hodně dodržuje. A... Takže potom nenosil chvilku boty asi nikde, viď? Si chodil... A občas takhle chodíš bos teďka, Lukáši, nebo ne? Teďko byla zima. Nebo jako zima. Jako nebyl sice sníh, ale jako byla zima. Já jsem dostal od Lukáše tadyhle obrázek. Můžu ukázat? Můžeš. Je tady obrázek. A můžeš ho vysvětlit? Říct, co na něm všechno je? No, je na tom tady jakoby slunce, který jako má jako vypadá to jako oči. Tady je jaký jakoby slunce, jako má oči. No a tady jakoby, se dá říct, jsem to zkoušel dělat podle těch starých samurajských těch akčních filmů, jsem zkoušel jako dělat takovýho panáčka, který je vlastně jako, že se říká v Himalájích. Ano. No. Tady jsem viděl ty Himaláje, no. Tady je ta hora. No. A nemá jakoby, to vypadá možná takhle z dálky, jakoby to byly jako nějaký, jako na to, že by to na tom stalo, to jsou jakoby hlavy. Mm-hmm. Jako ne, že by to bylo nějak násilný, jako že to jsou to jako jeho... Ne, že by je usekl. Jeho předci. No předci, jak se jsou to předkové. Kořeny. Nebo zadci. Jak se to vemá? Předci nebo zadci. No. Tak takovýhle obrázek vytvořil Lukáš, který vždycky mě zdraví svým pozdravem. Můžeš ukázat svůj pozdrav? Ukážu tam. A je světlo moc.
Jo, ty se nám nechceš koukat. No, moc světla. No. Mně se hodně líbila ta tvoje odpověď, jestli si to vybavíš, když jsi si povídal s Margaritou na zemělodi. A Margarita ho tak najednou pohladila. On se tak jako zatáhl trošku, Lukáš, a ona říkala, je, promiň, já jsem zapomněla, ty asi nemáš rád dotek. A Lukáš prý řekl, mně nevadí dotek, mně vadí, když je nečekaný. No, ale to je pravda. No. Že jo, je to tak, no. Že... Když a ti říkali něco o tobě. Jo, a co o mě říká? No, říkala, jestli jako, že pokaždý, když se ti třeba chtěl dotknout, tak si taky vždycky jakoby tě se ptala. Jo, no, to dělá dobře, protože potom, když někdo třeba položí ruku na rameno, že jo, zezadu, tak to znáš taky určitě, že to je prostě nepříjemný, no. Co dělal tady taky předtím? Nebo na rameno? Jo. Je zajímavý, že vůbec o autistech obecně se říká, že nesnášejí dotek a tak. Přitom speciálně spousta těch dětí je, ne všechny, ale hodně těch dětí je výjimečně mazlivých a kontaktních. Ale potřebují to vědět, prostě musíš přijít zepředu. Hmm. A ne, že jen tak prostě po něm hmátneš. Taky ty jsi tam obecně. Potom dal masáž přece na země lodi, ne? Ne, jako ne dobrovolně, ale... Počkej, tak to vysvětli teda, jak ne dobrovolně? Tak já jenom jako, tam totiž nějak Margarita říkala, že je tam jako masáž, ona neřekla jako kam dole, jenom že ona mi tam dovedla. A ona řekla jako, že tady je, já myslím, že říkala kamarád, který má, nebo autista Lukáš říkala. Hmm. A ona mě potom jakoby řekla, že ať já to bylo to jako zkrátím, že ona se mi tam řekla. Ale víš co, klidně nepospíchej, klidně to neskracuj, řekni to v pohodě celý. Jsem si měla potom sednout takovýho, jakoby, jak bych řekl, židle, která by byla taková jako naopak. Že jsem seděla jako, že, jako tak, když jako seděl bych do téhle židle, tak bych seděla jako naopak. A já tam byla taková... To znamená jako, takhle? No. No. Akorát to bylo jako větší. Takhle. Jasný. Ta opěra. A to tam bylo jako díra na hlavu. No jasně. A tam bylo jako i brzy. Abys mohl opřít. No. A probíhala masáž. No jo. No, ale trošku se tváří, že jako to nebylo nic moc. Jako nic moc, bylo to takový nudný. Nudný. Jo, nudný, to je vlastně pravda, ty seš ten... Lukáš, my hráli představení a on během toho představení si tam něco pořád prohlížel v mobilu. A, nebo hrál si nějakou hru, nebo já nevím. Ale no, já jsem četl komiks. Četl si komiks. A někdo se ho ptal a říkal mu, prosím tě, proč při tom představení sleduješ? A on řekl, jedna věc je pro mě málo. Je to tak, že jo? Potřebuji aspoň dvě. Prý zkoušel jsem asi 7 na jednu, nebo kolik si to zkoušel nejvíc? Takhle 4? Jako... Činnosti. Vnímat nějaký činnosti. 4 věci na jednu. Ne, tak já jsem jich to, já jich tolik jako 4 asi. Hmm. A co třeba stihneš takhle najednou uvnímat? No takhle světlo, tebe, tady Michala, tady hrnek. No to ještě to je 3, ne? Nebo jsem, ne. No to je 4. No víš co, jako ono to funguje tak, že na jedné straně se o autistech říká, že jsou schopní dělat jenom jednu věc najednou. Hmm. A o to líp potom tu jednu věc dělají. Hmm. Nicméně jsou takový, kteří to právě naopak nám jakoby neposlouchají tady tenhle ten pokyn, že mají dělat jenom jednu věc najednou a porušují to pravidlo. No. Stejně tak třeba Denise, když necháš hrát, tak si s ním klidně můžeš dál povídat, když na to přijde. Hmm. Prostě on s tím nemá problém. Jestli vám do toho si můžu na chvíličku vstoupit. Denis to má tak podobně. Byli jsme na vystoupení na gymnáziu s paní učitelkou z klavíru. Ona ho tam představovala, ano, Denisek nějaký budoucí prostě vědec nebo něco. On si tam teďka čte 4 lístek, ale za chvíličku nám zahraje, samozřejmě Denis perikorní sluch, že? Rozečtenou knížku nebo co to tam měl, fakt ten 4 lístek. V okamžiku, kdy prostě měl nastoupit, to složil, odehrál, přišel zase zpátky a šup. No i tak správně. Já jsem takhle měl v nějaké firmě, kde jsem pracoval, tak jsem takhle měl problémy vždycky, když jsem mluvil s klientama. Mm-hmm. Protože já prostě, když s někým telefonuju, tak potřebuju i tu
ten vizuál taky nějakým způsobem zaměstnat. Takže obyčejně to, co všichni tvrdí, že nedělají, tak tam vždycky hrajou ty karty, jakoby si u toho. A takhle tam za mnou stál nadřízený a říkal, co to je, prosím tě, tohle, jak to, že ty tady jako se bavíš s klientem a hrajíš si u toho karty. Jsem se mu snažil vysvětlit, že se jinak nedokážu na ten telefon prostě soustředit, na to, co on říká, abych mu správně odpovídal. Víš, co myslím, že jo? Ty určitě budeš vědět, co myslím. Že když jakoby děláš jednu věc jedním smyslem, třeba někoho posloucháš, tak je strašně nudný jenom ho poslouchat a čekat, až to všechno řekne konečně, aby jsme ho odpověděli. Když se učí na tak Lukáš, se toho a skládá takový ty neokubat, takový ty magnetický kulečky, já z toho všechno možný a já se mu snažím tu láskyně. Co? A jenže to... Co říká? Ne, že on to říká trošku nepřesně. Aha. Tak uveď to na pravou míru. Jak je to přesně? Že já, že ona většinou mě vždycky vyruší s tím úkolem, když já zrovna s tím hraju. No tak já rozumím. A ty máš taky nějaký ten názor na ty pohledy do očí, ne? Že to je trošku takový... Jo, to je totiž... Ty, ne, Lukáši, s tím názorem, že pohled do očí je něco takového trochu formálního nebo jiného? Jo, já to vysvětlím. Totiž my jsme, snažíme se pořád dělat nějaký akce různý, které podporují mimo jiné právě tu tak bohatou tvořivost u autistů. A před nedávnem jsme zahájili takovou literární soutěž, jmenuje 120 vět. Teď doběhlo první kolo a bude dalších několik kol. Jsi říkal, že to ještě že jsi říkal, že psal, že jsi tam měl, že se pokusíš tu ještě jednou přidat tu první jakoby práci a nakonec to nějak nestih. No, nakonec jsem to nestihl. No, online dostanu vynadáno, že jsem nezveřejnil první práci. Protože já jsem říkal, že jakmile bude uzávěrka, promiň, jakmile bude uzávěrka, takže začneme zveřejňovat ty jednotlivé příspěvky, což jsme nestihli, protože chystáme teď ten pochod dubnový, ale. To téma toho prvního běhu, jak si toho prvního kola, bylo oční kontakt. A přišli, musím říct, velmi pěkný práce a Lukáš poslal jako jednu z nejhezčích. To je právě to, co ty si měl na mysli, že? Protože to bylo tak pěkný, že jsem ti to posílal. A jak to teda je s tím očním kontaktem? Jak to vnímáš? Tak já jsem to tam nejdřív, abych měl... Říct, jestli jsem to psal těch 25, já jsem to ty věty radši očísloval. On je očísloval, no. A kouzelný je, a musím říct, že jsi nebyl jediný, teda, kdo měl první větu, napíšu 20 vět o očním kontaktu. A poslední 20. byla, to bylo 20 vět o očním kontaktu. Já jsem v té 18. jako napsal, že jsem v té jedné, v té 19. měl shrnout ještě jakoby celou jako tu věc, co se o tom myslím, a v 20. jsem jako zavírací. A jak je to s očním kontaktem teda? Já to trošku jakoby shrnul, ale jako mě by tolik jakoby nevadil, jako tak, že se někomu podívat do očí, abych jako třeba viděl, třeba jestli má nějakou barvu očí, jsem říkal. Ale jako třeba furt jako koukat do očí, když s tím nic zajímalo zrovna nejde, tak mu to jako tak nějak nudný, co říkám. Ano, to je taky jedna z těch pasáží, který se mi strašně líbila, kdy tam Lukáš tam psal, kdyby s ním dělal něco zajímavého, jako že by třeba něco zvedl nebo zapálil, no tak proč ne, jo? A když jenom stojí, nic nedělá a kouká se, tak proč bych měl sledovat jeho oční kontakty, to tak nějak, jo? No. A nehledě na to, že totiž ono to souvisí ještě s další věcí a malinko zdánlivě, jenom odbočím, souvisí to s tím, že řada autistů má takzvanou převahu lokální koherence, bych řekl psycholog. Mají, jakoby jsou zaměřený víc na detail než na celek. Jo. A právě v jedný tý, v jednom tom příspěvku je jeden, ten autor psal, že vlastně má velký problém si dívat lidem co do očí, dívat se jim na obličej. Protože jak se dívá někomu dílek 2-3 vteřiny na obličej, tak se mu začne jakoby rozkládat na ty jednotlivé položky, oči, nos, ústa, brada, uši a tak dále. A začne si, ať chce nebo nechce, tak se mu začne vybavovat, co ty jednotlivé součástky připomínají. Jako je. Takže jemu prostě připadá, že obličej z poloprofilu připomíná útočnou loď Cylonu Rider.
a on s tím má problém, že jo? Protože se musí k tomu člověku chovat nějak jinak, než k pilotovi útočný lodě. A Lukáši, tobě je kolik? Jako mi bylo 13. Bylo? No. A chodíš do školy? Chodím. Jo, a jak to tam jde? Normálně. Spolužáci? Jako spolužáci jsou, no. Jo. Jsou tam, to je dobrý. A máš, to je rozšlo. Je to, to je ono. No jo, ale já se z toho raduju, to je nádhera. A, a kamarádi? Odpověděl jsi naprosto správně. A kamarádi? No takový dva. Jo? No. Oblíbený předmět? Tak to je jako různý, jako dřív jsem měl rád přírodopis, protože se víc bavilo o vesmíru, a teď se tam baví jenom o těch zvířatech a takový. Ale jinak mě to bavila, nebo jako trochu jako i baví matika, jako, jako ten předmět. Jako nebaví, nebo jako ne, že bych mě nebavil kvůli tomu, že by to, jako by to pro mě nebylo zajímavý, ale kvůli tomu, že byla v poslední době geometrie a to já moc to rád nemám. Jako ne, že by byla nějak... Tam je potřeba přesnost, no, no to nezajím. Se vždycky podaří, že? No, já vím to rýsování. A co počítání, jak tě baví počítání? Mě třeba, já jsem třeba vyrušoval často ve škole tím, že jsem si z dlouhé chvíle dělil na pijáku. Hledal jsem nejdelší neperiodický desetinný číslo. Jak tě baví počítání? Jako baví, ale jako že bych byl nejlepší, tak to asi určitě. No to ne, ale tak jako jestli máš třeba nějaký oblíbený postup počítací, třeba mocniny nebo tak. Mocniny. Znám jednoho kluka, který třeba vysloveně má rád mocniny, spoustu si jich pamatuje třeba. Víš, kolik je 2 na 2? 4. A 2 na 3? Nebo nevím tě trápit samozřejmě, ale, 8, jsou, vlastně. No, ale jsou tací, kteří se dostanou až na 65 536 a pokračujou, tak dlouho dokud tě nezastavíš. Tak možná... A taky jaký nepříjemný kvůli tomu, že on tam taky málo kdo se o tom ví, protože to, co jsem jakoby vychápal od bratra, takže se učí až 8. třídě a já chodím do 6. Jo. Že se nelegálně učíš do zásoby. To ne nelegálně, ale že se tam málo kdo s tím jako bavím. To je ale totiž, jako bavím. No, to je totiž právě věc, kterou taky předčasem jsme někdy řešili a mám pocit, že spolu i jsme se o tom bavili, že jo? Že prostě nějaký žák dostal za úkol vypočítat nějaký příklad a měl to, to skoro hned. Vypočítaný prakticky hned, že jo, a dostal za to 5, protože nedohrál postup. No. On se jak to vypočítal se přece. No on to nepočítal, on to prostě věděl. No, to viděl. A já jsem nedávno... Ty to máš taky tak? Ty to máš taky tak, že vidíš výsledek? Někdy. Jo? No, když nejsem unavený, ale... Aha. Člověče, je zajímavý, že já jsem nedávno teďko byl právě na stáži v jedné třídě. Speciální autistická třída v normální základce. A tam prostě seděl takový chlapec, tak znuděně se tvářil, na první pohled bylo jasný, že při té matematice jako se tam toho se tolik nenaučí. A ta paní učitelka říkala, no ono mu to počítání jde, jako, takže on kontroluje mě, jestli neudělám chybu. A ty spolužáky samozřejmě, takže ona někoho vyvolá, ten tam jde, spočítá to na tabuli, ona se řekne, má to správně, řekne, no má tam tu a tu chybu. Jako. A jinak tam tak znuděně, no tak co by dělal, když to všechno umí, že? Hele, Lukáši, a jak je to s tou telepatií? Zachytíš občas nějaký myšlenky něčí? Máš takovou schopnost? Ne. Ne, to ne? Že by si věděl, co si kdo myslí, nebo ta? Jako, to si kdo myslí, to když to neřeknu, tak ne. Ale já jsem, jak jsem předtím slyšel, jak tam tady říkal třeba o těch břichovicích, nebo jak to bylo? Do Břichovic. Do Břichovic, tak já si pamatuju, že když jsem byl malý, tak já jsem rád říkal, že my máme známý v Černošicích a že tam jako jsou jako Černoši. No počkej, to ti já můžu říct, že v Černošicích můj soused byl Černoch. On jako operací se nechal to? On byl Černoch, on se jmenal Hasan El Bakri. Nebo už tam není jako? Už tam, on se odstěhoval. Aha. On se odstěhoval, já to si myslel, že přestal být Černoch. Ne. On je stále Černochem. Nebo Smíchov. Nebo Smíchov. No Smíchov. No jasně. Zlíchov. To je velmi Zlíchov. A tak. Hrdlořezy, viď? Hlubočepy. No, to jsou panečku situace. No tak, já Zlíchov to mám taky to. Ne, já to už
jako Zlíkov, že o tom vím trošku to. Víc, že jsem tam chodil. Jo. Znáš to tam prostě. No jasný. Má někdo otázku na Lukáše? To jsem chtěl zrovna právě se zeptat. No asi jsem ti přerušil předtím. To je v pořádku, to nevadí. Tak chce se někdo zeptat hosta Lukáše na něco? Pardon, ještě víc na hlas. Čeho býváš nejčastěji z unavení? Ale nejčastěji. Ta otázka. Takový. Například, když, no to je, takový hrozně těžké, to je různý. Unavený. No, ale může to být často z toho, když je třeba velký, příliš mnoho luku. Tak to unavený spíš nespíš naštvaný. No, dobře, no tak to je jiná stránka toho samého, že? Nebo když je příliš mnoho světla. No, to je trochu, no. No. A tatínek, Denis? Já se můžu na chvilku. To proudění energie je zvláštní, jak se dokáže zastavit prostě v jedné chvilce. Sedí u klavíru, prostě hraje naplno. V momentě, kdy člověk řekne, pojďme dělat domácí úkol z matematiky. Jdeme ke stolu, hlavu na ruku. Únava největší, kdyby ho člověk fakt nechal, tak během dvou minut snad usne. No usne, ale... A ta energie je pryč prostě, no. Hele, a dá se nějak způsobit, Lukáš, ty jsi říkal, že taky máš rád ty planety, hvězdy, že to tě bavilo, že když se tam... Jako, ještě... jako rád, jako bavilo mě to. Hmm. A zabýváš se tím taky dál? Zajímá tě hvězdná jako, tělesa? Jako tělesa, hvězdná, jako rád si o tom poslechnu, ale jako... Jako já to vždycky mám tak jako, že ne jako vždycky furt se zajímám jenom takhle o ty hvězdní tělesa, ale třeba se zajímám i to o další věci. A třeba? Například to malování. Hmm. Taky mám to i rád, jak jsem říkal už předtím komiksy. A jaký je oblíbený? Máš nějaký oblíbený komiks? No tak oni jsou všechny oblíbený, ale můžu říct jako kolik jich mám třeba. Kolik máš? No tak on jako... Ty, který mám zrovna, jako když jsme se nedávno přestěhovali, ty kolik mám tam, já jich mám tam ještě ostatní, a ty jsem nepočítal, tak těch mám 29. 29. A to je jako 29 řád, myslíš? Ne, 29 těch. 29 čísel, jo. Ne, 29 komiksů prostě, různých. Jak no, jako to nejsou všechny. No ne, no to je, já se ptám proto, protože jsem se právě s nějakým klukem bavil a ten má taky velmi rád komiksy, jako Lukáš. A jako malý už jsem to třeba měl rád hodně komiksy, jako malý Jakary. Ano. To byl Indian. A tenhle ten kluk právě říkal, já mám tuhle sérii a tuhle sérii. A z té první série mám číslo 1, 3, 5, 6, 8, 11, 12, 14. Takhle mi to vyjmenoval, mluvil asi 5 minut. Všechny čísla, který má. A ty ostatní mi chybí na konci. Aby to bylo jasný, teda jako, aby ta informace byla úplná. A tak já jsem jen ty, který jsem zatím jako tam předal. Já tam ještě tady, když jsme tam zrovna břelne dál a tady to blíž u toho, když jsme, odkud jsme se přestěhovali, tak tam teď zkouším střádat všechny, které byly zrovna tady ještě. To zrovna našel rychlejší to ještě. Hele, a rozumím tomu dobře, Lukáši, že ta řeč pro tebe je trošku pomalá, protože jakoby je obtížný zachytit to všechno, co ti běží v hlavě. Tak jako pomalá, jako že já mluvím pomalu nebo ostatní. Ne, že ty mluvíš pomalu, ale že vlastně máš víc myšlenek a víc obrazů v hlavě, který ti probíhají, a ty se je snažíš dohonit tou řečí trošku. No. Je to tak? No. Je, ví. No. Obrazuje tam fůra. A to je zajímavé, že mi třeba táta říká, že mluvím hrozně rychle. No, já si myslím, a přitom to nestačí. No. Nestačí, víš. Stejně to nestihneš říct, to všecko, co tam běží. Lukáš je velký fanda filmovej. Tak to. Já nebudu říkat nic jako konkrétně, ale jezdí si různý scénáře, různý režiséry, sám nabáčí, ten hrozně baví. A mluvě tady si můžu... Ne. Zrobí tě to, když máma o tobě mluví. No. Jo. On když usíná, tak já musím mít nějaký čísla a on tam jakoby... Pustí ten film, sérii a číslo. Jo, takhle, no jasně. A takhle se jasný. Hele, a to mi řekni, mě to hodně zajímá. Ano, pro jistě. Já bych to zapomněl, ano, řekni ty to. Jsi chytřejší, budeš to pamatovat. Já si to budu muset pamatovat. Prosím tě, ty jsi mi psal strašně zajímavou věc o jednom režisérovi, myslím, že to byl Quentin Tarantino. To by bylo prima, kdybys to řekl. To byla pro mě nová informace. Nemyslím si. Nechceš to říct? Jako nechci, já se spíš stydím. Jo, stydíš, tak to nevadí, tak můžu to říct já. Tak můžu. Totiž jsme se nějak bavili o tom, že
že Quentin Tarantino, kromě toho, že to je vynikající režisér, že pravděpodobně... Scenarista. Prosím? Scenarista. A scenarista, jasně, samozřejmě, jak jinak. Takže pravděpodobně taky byl tak trošičku střelený, protože on údajně, když byl dítě, tak měl rád jenom hamburgery a hot dogy. A hot dogy. Takže a on odmítal jíst cokoliv jinýho. Ne, jo. Takže, cože? Já jako nemám rád ty jídla. No jasně, to je jasný, ale on je rád měl. A takže ta máma, když do ní chtěla dostat cokoliv jinýho, tak mu řekla, že to je buď hot dog nebo hamburger a potom to sněd. Dej si tady ten hot dog, no. Tam ty knedlíčky, no, rýže. Hele, a mě zajímá, když tě to zlobí, když máma o tobě mluví, zlobí tě to, že se stydíš, nebo že mluví o tobě, jako v tvý přítomnosti? Co tě na tom jako zlobí? Takže spíš stydím. Stydíš se, v tu chvíli, no. Pro mě to je vždycky zajímavý, protože pro mě bylo vždycky záhadou, jak maminky mluví často o svých dětech v jejich přítomnosti, jako by tam ty děti nebyly. To teďka není váš případ v tuhle chvíli, jo. Ale zaujalo mě to, jak se to často děje, že jsou třeba na písku maminky s dětma a teď ta maminka třeba říká, on je hrozný opravdu, zase už tady takhle zlobí a tohle. A teď tak jako mluvěj a ty děti tam samozřejmě všechno slyšejí, že jo. A všechno vnímají. A ty maminky se chovají, nebo maminky, tatínkové taky, aby jako maminky se tady nerozčílili na mě. Že... Ale já to řekl, protože většinou byly maminky na tom pískovišti, co jsem, když jsem tam já byl jako tatínek, třeba jsem si tam hrál, tak tam okolo byly maminky. A často mě zaujalo, a mně to přišlo, takový jako pro ty děti těžký, že se o nich tak jako mluví v jejich přítomnosti. Tak mě by zajímalo, jestli třeba tohleto tebe taky zlobí, když o tobě se mluví v tvý přítomnosti, takhle někdo o tobě vykládá. Jak to vnímáš? Tak jo, já taky třeba nemám rád, když někdo pomluvá jako třeba za rohem. No, ale to je... Dobře, ale tohle je před rohem, že jo? No. Takže tady bude asi spíš ti nepříjemný, že vlastně nevíš, co máma všechno řekne, jestli neřekne něco, co by ti bylo třeba nepříjemný. Trapný. No. No, to je třeba. Ale jinak to, co ty říkáš, tím se... Ale je často takový, že mi přijde trapný něco, co doopravdy trapný není. Jako... No jasně, ale tobě to je divný, že to vytahuje na světlo najednou. Je pravda, že tohleto se občas mi stává při těch konzultacích s rodiči, že prostě se bavíme o tom Kloučkově nebo o té holčičce a teďko ta máma najednou začne chrlit, jakoby, no on je prostě, jakoby, on se jako počurává v noci, jo. A teď začne takovýhle věci vykládat a já se snažím těm rodičům vysvětlit, že to dítě to, že na to nic neříká, neznamená, že to nevnímá, že jo. On to slyší, tak víc to jsou kolikrát prostě normálně fungující, mluvící děti z hlediska komunikace. Tak se vždycky snažím navíst, že třeba přejdeme buď do angličtiny, nebo si to prostě necháme na jindy, protože to je vlastně trošku nedůstojný, že vůči tomu dítěti takovým způsobem před ním probírat ty problémy. Jedno. A mně se jednou stalo, že jsem takhle konzultoval s maminkou nějaký problém, týkající se učení, myslím, že, a ten kluk říká, a maminka přesně tím způsobem postupovala, říká, no on prostě u toho sedí, jako teďko má napsat B, napíše D, já nevím, co s tím mám dělat. A ten kluk tam k nám přišel a říkal, víte co, řekněte si to a já jdu. A odešel. A mě napadla hned vize filmová, jak si takhle povídají děti o těch svých rodičích. Jo, jak někde sedí rodiče, tam si hrajou děti a ty děti, on je hrozný, jo, on takhle. A teď by takhle jako povídali, co by na to ty rodiče, jak by se jim to asi líbilo, že jo? Jak to o mě mluvíš, co to tady povídáš takhle? To by byla dobrá situace, ne? Že by to takhle od děti tak probírali. No. Točit. Ale máma jinak je dobrá, ne? Jsem pochopil. No, kvalita dobrá. Kvalita. Nazývejme věci pravými jmény. Lukáš je mistr tohohle toho, to je nádherný. Tak jo, máš někdo otázku na Lukáše? Já bych se chtěla zeptat, Lukáši, jestli to nebude nepříjemné odpovědět, jak to máš, baví tě tělocvik ve škole? Já jsem to taky nenáviděl, tělocvik. Taky podle toho vypadá. No to si nemusím nutně souvisit. Jestli se ještě můžu zeptat, baví tě to proto, že to vnímají jinak ty děti, anebo... Kvůli sobě mě to nebaví. Nebo ještě na to nebaví. Jestli tě to baví... Nebaví. Nebaví kvůli toho, že to spolužáci třeba vidí jinak než ty?
anebo tě to nebaví já, jako vůbec takhle? Já se spolužáku neptám, jestli se jim to jako líbí nebo... Aha. Já jsem si odpovědět, tam Lukáš teď to chodí, protože dělal dřív judo a bavilo ho to a všel mu to hodně. Bavilo hodně lidí a tak prostě tam došlo k nějakým takovým střetům, právě někdo mu řekl, někdy něco vystřel, on řekl, já nemám z čeho, to další chlap, tak na ní nebuď drzej, nebo tě mám pár chlacek. A Lukáš potom prostě po takovýchto vždycky konfliktech se stáhnul, takže my jsme ze všech kroužků a všech takových hrovanějších těch, kde jsem hledala něco, kde by byl jakoby individuální. To vyrovná, počkej. Měl individuální trenéra, tak teď jsme začal chodit na box, kde má trenéra a hodinu opravdu Bohužel. Ale on mi ho chválí a on říká, on je opravdu, on je skvělý, on je nadanej. On všechno, co mu řeknu, úplně přesně udělá. Jakože Lukáš skutečně, jo, on je zase jak je perfekcionista a všechno, já musím říkat, ne telefon, ale mobilní telefon, ale pořád říkám telefon, takže my se hádáme, tam mu chci zakázat, tak on mě opravuje, že jo, takže... Žádný počítač, to není počítač, to je notebook, jo. A to je furt tohle. Jo, máte to taky tak? No jo, to je ta klasika. No tak ale jinak teda no, jako... Ani sem nemusí sednout, ona křičí tak, že to jde slyšet i sem. No. Ne, říkal, že maminka si sem nemusí ani sednout, že křičí tak, že to je krásně slyšet. Jinak teda je docela obdivuhodný, že se věnuješ boxu. Já jsem já taky ty myslím. Kontaktní sporty... Já jsem ty kontaktní sporty jakoby... Nějak úplně nemiloval. Tak já se tam, já, on to není jako, že bych tam s někým boxoval, tam jenom, že tam stojím jako, běhám jak to. Jasně. Boxuješ jenom s tím do toho pytle, jo? Já jsem třeba na tělocviku nenáviděl fotbal. To vždycky ty učitelky zařazovaly fotbal, aby ty děti se vyběhaly. Ale pro mě to byla strašně složitá situace, protože teďko tam najednou prostě bylo, to rozdělila ta učitelka jakoby na dvě mužstva, ty měly hrát proti sobě, že jo. A teďko prostě tam oni mě neměli rádi samozřejmě, oni potom byli rádi, že já jsem dostal úlevu z toho tělocviku, že jsem tam seděl někde a neotravoval jsem. Že někdo líto. Ne, no ne, ale taky úlevu? No půl rok první. No, ale rozumíš, protože někdo ti přihraje míč a teď najednou omylem přijdeš k míči, jakoby, a dva kluci ti říkají přihraj. Komu z nich to vlastně přihraje? A neurazí se ten druhý, když tomu druhému to nepřihraje? Oběma najednou ten míst přihrává, to nerozpůlíš, jo? To nemůžeš přihrát oběma najednou. Tak tam zůstaneš stát a začneš přemýšlet teda jakoby porovnávat morální profily těch dvou, že jo? Kdo si víc zaslouží přihrávku? Nebo kdo to lépe snese, že mu nepřihraješ? To jsou složitý věci prostě. Empatický hráč fotbalu, ano. Pavel se nějak strašně rozesmál teďka tam. No, to je přesně ono, no. Tohleto, já jsem měl taky při fotbale problémy, protože to je... Já jsem vždycky, když na mě třeba letěl míč, tak jsem se schoval, že jo? Když toho člověk má jít po míči, naopak. Proto já jsem někdy v roce 2004 udělal takovou písničku, která se jmenuje... To je dobrý rozhovor. Hele, dobrá poznámka, jenom to, on řekl, já jsem v roce 2004, Lukáš, co je to 2004? A já říkám, 2004, on, aha, jasný. To je taková zkratka, 2004. Aby to bylo 2004. Ano, přesně tak. Mělo by to být 2004, říká Lukáš. A v té písničce zpívám, že vlastně... Já to slyšel. Ve škole při vybíjené stál jsem nemotorně trčíc, mé družstvo vždycky prohrálo, každý říkal, jdi do prčic. A paradoxně, když jsme tam potom měli natáčet ten videoklip v roce 2009. To tady Lukáš říká, to byl ten videoklip, já jsem viděl ten videoklip. Jenom, jak probíhá tady ta situace, to je bezvadný. Tak právě, jak snadno tam kdokoliv, kohokoliv pošle, jdi do prčic, tak my jsme se tam nemohli dostat. A my jsme chtěli ušetřit za dálniční známku. Tak jsme jeli po vedlejších silnicích a už v Praze jsme zapomněli odbočit na Jesenici. Tam jsme se teda otočili někde na tom, někde na Žižkově, ne, Pankráci někde, tak jsme se dostali na Jesenici. Problém nastal někde před Neveklovem, protože tam byla zbroušená silnice takhle hluboko, dělali nový potah.
a furt bylo napsáno Neveklo v oblížku. Tak jsme jeli tou oblížku a dostali jsme se zase na tu silnici a zase jsme nemohli dál. Tak jsme se zase otočili, jestli jeli o kus dál a zase bylo napsáno prostě, že Neveklov je tam, tak zase asi pětkrát jsme udělali takovou smyčku, až jsme se do toho Neveklova dostali. A tam tu už to šlo, do té Prčice. Ale jeli jsme tam o 2 hodiny díl. Takže říkám, to jsou ty paradoxy. Snadno vás tam pošlou, ale když tam máte jet. Tak... Jdi do Prčice, ne jeď do Prčice. No. Ano, ale Lukáš upozorňuje, jdi do Prčic, ne jeď do Prčic. Ješky by to šlo. Já jsem tam do Nino šel, protože to bylo vlastně nejjižnější město, jo, Prčice. Pak už jsem šel zase zpátky, jako jasně. Tam bylo. Co k tomu má Denis? Nějakou připomínku? Jdi do Prčic, jeď do Prčic, ne. Nebo jak? Vystřel? No, jsou to dobrý věty, no. Vystřel, to je prostě, nedávno jsme to rozebírali s jedníma rodičima, když jsem říkal, prosím vás, nemůžete svému synovi říct, uveď svůj pokoj do normálního stavu. Co to je normální stav? Těsně po té, co se nastěhovali, má všechno vyházet oknem, nebo co má udělat? No jo, třeba. Co říkáš? Seřadit všechno. Jaký je normální stav tvého pokoje? No, jako podle mámy borda. A podle tebe? Přehledná situace. No, zorganizovaný všechno. Všechno zorganizovaný. Ale jiným způsobem prostě. No. To je právě ono. Krása. Má ještě někdo něco pro Lukáše? Na Lukáše? Já bych se chtěla zeptat, co ti opravdu rozesměje, protože mám pocit, že když tady sedíme a smějeme se tomu, co vyplyne z kontextu, tak ty vlastně nějakým způsobem pořád analyzuješ a vlastně přemýšlíš nad tím a nějak ten kontext, já nevím, jestli ti uniká nebo kde je. A proto by mě zajímalo, co tebe opravdu srdečně od srdce rozesměje. Jestli to třeba vtip, seriál, kniha. To je, kdybyste se zeptala na konkrétní vtip nebo seriál nebo knihu, to možná. Zkusíme to jinak, samotě. Ale díváš se na velký třesk Big Bang Theory a zasměješ se u toho, pak tady máte odpověď. Můžete se zeptat konkrétně a dostanete konkrétní odpověď, to je celý. No. Lukáš je speciální filuta. On se směje hodně vevnitř. No. Trošku tě podezírám, že tam probíhá často ten smích vevnitř a on ho tak jako ne úplně dává najevo. Tak ho tak já vnímám aspoň, nebo tebe takhle vnímám. Jinak ta otázka, co se někdo ptal, čím se unavíš, to je vlastně docela dobrá otázka. My jsme se o tom bavili právě s přednedávnem s Jardou. Hmm. V tom smyslu, že vzhledem k tomu, že řada lidí chce se napít. Vzhledem k tomu, že řada lidí s autismem je hypersenzitivní, to znamená, že některé smyslové vjemy vnímají velmi výrazně, výrazněji než ostatní, tak je to samozřejmě taky dřív únaví. A já jsem viděl, domluvili jsme se, toč se dle libosti, to je v pohodě. Jestli chceš, pomůžu ti, abys nabral otáčky. Ale bych musel trochu dál, aby to tady nedostopal. No to je pravda. Domluvili jsme se s Jardou právě, že to vystavíme takovýto video, nějaký krátký na naše stránky, protože tam je bezvadně na takovým krátkým kresleným filmu, asi dvouminutovým, znázorněný právě to zoufalství, který přepadne toho člověka ve chvíli, kdy toho hluku najednou je moc, protože vaše smysly jsou povinný prostě vnímat všechny, vjemy všechno, co se kolem vás děje. A že vám dá víc práce to zpracovat, protože pro vás to jsou intenzivnější věmy, to je jiná věc, to už ten smysl vlastně nezajímá. A z toho potom vzniká to smyslové přetížení a dochází k tomu, že to dítě najednou leží na zemi a kope nohama, že jo. Ta máma tam tak stojí, dává pozor, aby si neublížil, aby něco nerozkopal. Kolem chodí ty lidi, říkají, aby si to fakana
srovnala, ona s tím marně vysvětluje, že vlastně není co rovnat, že je potřeba počkat, až to přejde, že jo, až si to porovná sám. Občas kopeš taky nohama. Máš k tomu co říct? Ne, to k tomu faka, než to bylo, že jako kdyby někdo řekl, faka někdo třeba na ulici někomu, šel nic, že by to bylo vtipný. No, to je otázka. To je otázka, já jsem to spíš bral jako odpověď. Jaj. Už učitelé už víc nezvládnou. Než... No jo, chudáci. Je to těžké, víte. A jaké mě nedávno obvinili křivě. Jak to? No, že no, ono jako je učebna a vzory takový, jakoby už, jakoby, jak se tomu říká, dveře, ale jako už jsou jako zalitý, jak nevím, jak se nespomínám to slovo, ale jsou jako celý pobílený, že už tam jako není klika, jakože to je jako zabílený. Jako zaslepený dveře, jo? Nebo, a, nebo tak ne, jak to je. A oni zrovna před Vánocema, nebo po Vánocích to, po Vánocích se ukázalo, že byli hodně rozkřuplí. Mm-hmm. A oni jako ten pan Štot ze začátku, tak on už nechci říkat, tak on už to nikdo nechtěl řešit, protože já jsem sám nepřiznával, že jsem to byl já. A jako už to bylo jako všechno v pořádku, že mě neodvinoval, ale ze začátku se jako... A ty jsi to nebyl? Já si myslím, že ne. Mm-hmm. A oni si... oni tam jako... Já nevím, co říkat, já si to zakoptávám, tak... Rozumím, no, to je v pohodě. Já ti zkusím pomoct možná. No, jo, že prostě tě někdo se pokusil obvinit z toho, že jsi to byl ty, aniž by měl k tomu nějaký důkaz, jenom jako že to důkaz, měl důvod. Hmm. Jako důvod, protněváč do těch dveř, jako tam na tom místě, kde byly ty dveře. Tam, když jsem tam úplně jako nově přišel, tak já jsem jako chodil hlavně k těm dveřím. Jako že jsem říkala takový ty, jsem teda želva taková ta, která nevystrčí hlavu. A já jsem jakoby takhle tam často byl tou hlavou u toho. Mm-hmm. A takhle jakoby někdy to vypadalo, jako já jsem samozřejmě někdy takhle dělal, ale jako nebouchal jsem při, jako nebouchal jsem, ale jako jsem u toho takhle lehce bouchal a oni... Poťukával. A ono se to samo objevilo, ono jako ne samo, ale objevilo se to až po Vánocích, když už to dávno jsem nedělal. Jasný. Mm-hmm. Tak vidíš to, křivý obvinění. No. A ono je možný, že jsem to ze začátku jako trošku na to. Maťuk! Načal malinko. Hele, a řekni mi, to mě zajímá teďka. Když ty máš dojem, že někdo tě křivě obvinil, co, zlobí tě to? Máš tendenci to vysvětlit? Nebo tak jenom si říkáš, že to není pravda? Jak to řešíš? No jako když na mě kvůli tomu jako třeba nekřičejí, nebo tak jakoby, tak už tak mi to je jedno, že se to nějak nedotýká jinak, ale když jako třeba pan učitel, když jsem mu vysvětlil, jako, že já jsem to nebyl, tak on takovým tím vyšeptalým obličejem řekl. Aha, a kdo by jiný to byl, jakoby, no takhle. Aha, a kdo jiný, víc, než ty. A ty jsi na to řekl co? Tak já jako nic neřekl, já jsem jen takhle trošku, tam měl ten taky stůl, až tak ten se taky hodil jako takhle. Bubnova, a to se mi taky říkal, že první hodina na občanskou výchovu, když jsem měl, jako tam přišla nová učitelka, tak já jsem byl už s outrubu, jakoby nervózní z toho, protože jsem to neznal, tak já jsem takhle jako ťukal na to, hned na stůl, ona tam přišla a ona řekla, že jestli to dělám, tak bych jako měl navštěvovat jiný druh školy. A jako já, jako jsem už vím, že myslel jako asi zvláštní, ale já jsem předtím myslel jako hudební. Jo. Tak jo. Máš někdo na Lukáše? Tak díky moc. Takže děkujem. Děkujem. Lukáši. No jinak ty jsi mi tím, co jsi před chvíli říkal, připomněl jednu věc, a to, jak jsi vyprávěl o nějaké té akci v Mariánských lázních, kde byli nějaký ti mentálně odlišní. No, a ty, jak jsi jim říkal, pozdravuju. To bylo velmi zajímavé. Já jsem,
Já pravidelně uvádím slavnostní večer na festivalu Porozumění v Mariánských Lázních. Jo. Probíhá to už mnoho let. A to je festival Porozumění, který spočívá v tom, že se ho účastní ti lidé, kteří bývají označeni jako mentálně nějak jako postižení, často pobývají i v nějakých ústavech a někteří jsou vlastně jakoby oficiálně nesvéprávní třeba. Jo, jsou tak jako vedení. A tyhle ty lidi tam si pořádají takový festival, trvá to celý týden, mají výtvarnou dílnu, divadelní dílnu, něco tam tak prostě se nacvičí a pak se na ten poslední večer něco předvede, případně tam hraje nějaká kapela a zpívají se písně. No a já jsem si zvykl, když potkám lidi, kterým já říkám mentálně odlišní třeba, protože se mi nechce říkat postižení, protože si myslím, že často jsou postižení ti, kteří si myslí, že jsou normální, tak jsem kdysi zahlédl tu malou babičku, Little Grandmother, jak v Ženevě v kostele říkala těm Švýcarům, když se jí ptali, jestli jsou na planetě lidé jaksi mimozemští nebo hvězdní bratři, oni nějak myslím říkali, tak ona říkala, ano, hvězdní bratři jsou zde s námi a vyskytují se často v tělech lidí, kterým říkáte postižení. A jejich úkolem je zvyšovat vibraci lásky na planetě. Přicházejí naučit svoje rodiče a ostatní, co to je milovat nepodmíněně. Milovat druhého takového, jaký je, a ne takového, jakého si ho chceme předělat podle svých nějakých představ. A ona to tam takhle říkala, že to jsou ti hvězdní bratři. A já jsem tady v tomto divadle uváděl večer s rolničkou Soběslav, což je takové centrum pro takzvaně postižené lidi. A oni hráli Mrazíka, sehráli Mrazíka, protože rolnička Soběslav je velmi kreativní. A když to skončilo, to představení, tak jeden z těch účinkujících, ten Milan, který tam takhle byl schovaný, já jsem se nějak jako loučil s publikem a on najednou tak na mě zavolal, Mila má takhle tu ruku svoji a volal, Jardo, můžu něco říct? A já říkám, no jasně Milane, pojď něco říct. A on si stoup před diváky a řekl, já jsem jenom chtěl říct, že to pro ty lidi rádi děláme. A já jsem se na něj takhle díval z boku a měl jsem v tu chvíli, den předtím jsem poslouchal tu Little Grandmother a říkám takhle tomu Milanovi, lidi nejsou špatný, vy? A on, lidi nejsou špatný. A pak tak jako to skončilo, pak chodili za mnou diváci a říkali, jak on to myslel, jako, jak to myslel? Lidi. Říkal, že pro lidi to rádi děláme. A já od té doby, když jsem se potkal s lidma, kterým se říká mentálně odlišní, tak mám ve zvyku, že jim třeba říkám, a pozdravuj na svojí planetě. A oni vždycky řeknou, jo. Ještě jsem nezažil, že by někdo z nich řekl, na jaký planetě, nebo o čem mluvíš. A když jsem právě uváděl ten večer v Mariánských Lázních, tak já jsem najednou, jak tam bylo spousta těchto lidí, tak já jsem začal křičet. A jsou tady galaktičtí velvyslanci z různých galaxií, ze všech koutů. No jo, a oni se rozeběhli a všichni chtěli mikrofon. Se rozeběhli. A zašli jako, chtěli říkat to poselství. A to bylo teda nádherný. To bylo nádherné. A tam jeden z nejpozoruhodnějších večerů, který jsem zažil, bylo, když jsme přijeli s neslyšícími a s neslyšícími jsme sehráli představení Racek. Vlastně Ivanka tam byla, ty jsi to tam, ty jsi, nebo co jsem četl já? Ty jsi tam byla v Mariánských Lázních s náma. Ivanka četla Racka a tři dívky to převádějí do znakového jazyka. Dvě jsou neslyšící a jedna je tlumočnice, která teda slyší a ovládá znakový jazyk. A tohle to se hrálo pro ty takzvaně mentálně postižené. Takže ve hledišti zasedli takový ti jakože nesvéprávní lidé a před nimi tam znakovali prostě 50 minut, nebo jak dlouho trval Racek, hodinu, to trvá. No a takový ten běžný mozek by řekl, co z toho tak asi mají, že jo? Protože oni tak koukají třeba někam tam, nebo tak, nebo to. A teď tam probíhá to představení a právě taková ta, jako to kliše v hlavě, že jo, tak by řeklo, pane bože, oni ani to snad nesledujou, nebo něco tady koukají. A skončil představení a nastala debata. A nastal naprostý úžas, když mentálně postižení kladli svoje otázky těm neslyšícím, účinkujícím přes ty tlumočníky a ukazoval se, jak přesně sledují to představení. A hlavně, jak přesně vědí, který ty pasáže se týkají jich. Jako.
jestli znáte Radska Jonathana Livingstona od Richarda Bacha, že? Tak oni přesně vycitovali ty situace toho omezení, potlačení, té touhy se vyjádřit, která je znemožněná tím davem, jakoby tím hejnem, že? Jak je to napsáno v tom Radskovi. A to přece bylo fascinující, tahle ta zkušenost třeba, kdy si člověk prostě úplně změní svoje předsudky, který... Já taky jsem se nejdřív jako obával mentálně postižené, když mi říkali poprvé, pojďte tam něco uvádět, tak já jsem říkal, co tam budu jako dělat, nebo já nevím. A pak jsem se sešel s těma lidma a tam takhle v kruhu seděli mentálně postižení a každý tam měl svého takového jako opatrovníka, který třeba překládal, co vlastně on říká. Protože někteří mluvili úplně nesrozumitelně, ale ten opatrovník už je zná, tak to přeložil. A já jsem to zahájil tím, že jsem řekl, pojďte. Tady je nějaký chrastítko, každý vemte chrastítko a zachrastěte a zavolejte svoje jméno. A mentálně postižení vyrazili, vzali chrastítko. Jana! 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 A předala to chrastítko tý svý opatrovnici a ta udělala Jiřina. A zase to předali někomu mentálně postižení jméno. Michal! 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 A předal to svým opatrovníkovi a ten tam Pavel. Ale to bylo obráceně všechno, to byla... Hned bylo vidět, kdo je učitel a kdo žák. Tak, tak. A to bylo pro mě ohromně zajímavé tohleto zažívat a od té doby tam jezdím vždycky v květnu do těch Mariánek na tenhle ten večer, který je pozoruhodný, kde si člověk v hlavě asi to trošku jinak... Já si myslím, že každá taková akce je strašně důležitá a určitě stojí za to tyhle věci podporovat. Protože to je nakonec i to, co se snažíme dělat všema těma akcema. Mimochodem, zapomněl jsem zmínit jednu věc, a to je adresa našich stránek. Řekni adresu vašich stránek. Udělal taky www.adventor.org. www.adventor.org. Totiž tam, kromě toho, že tady probíhá ta literární soutěž, teď chystáme ještě nějaký další podobné akce, tak tam je, tam vycházejí nějaký články, nějaký novinky z domu a ze světa a tak dále. A kromě jiného jsou tam články, je tam sekce Napsali autisté, což je velmi ceněné, protože tam právě dospělí nebo i nedospělí autisté píší svůj úhel pohledu, popisují svoje vnímání světa. A to je strašně pěkný. A taky bychom tady mohli zmínit, že 2. dubna bude v Lucerna Music Baru skoro normální koncert, kde budou účinkovat právě kapely takzvaně mentálně postižené nebo účinkující s kapelami normálními. Všichni jste zváni 2. dubna Lucerna Music Bar skoro normální koncert, já to budu uvádět. No, a tam my zároveň právě budeme zahajovat i to putování letošní. No. Každopádně tohle všechno je, každá taková akce je strašně důležitá, protože podporuje to, čemu se říká inkluze, čemu by se mělo správně říkat inkluze. To, jakým způsobem ten termín inkluze používá ministerstvo zdravotnictví, je trošičku spíš záminka, že jo? Ale protože oni pod tou hlavičkou víceméně jakoby omezují funkčnost speciálních škol, které ale taky mají svoje místo nepochybně v téhle společnosti. A někdo otázku na Michala nějaká napadal? Neběží vám v hlavě nějaká otázka pro něj? Ne. Tak oni to třeba rozmyslí, já to mezi tím dopovím. Ty to dopověz? Fajn, děkuju. Děkuju. Já jsem chtěl hlavně říct to, že podle mýho názoru inkluze, to znamená vnímání všech lidí jako rovnocenných členů společnosti bez ohledu na to, kdo je jakým způsobem odlišný, to je prostě něco, co se nikdy nemůže odehrát někde na ministerstvu, nemůže se to odehrát ve školách, v rodinách. To je prostě něco, co se odehrává tady, v našich hlavách. Protože tady začíná ten pohled, když vidím toho, kde tady se nějakým způsobem liší, tak tady začíná ten úhel pohledu, kdy si buď to řeknu, to je ale chudák, on se takhle divně kejvá, tak ho dáme někam do rohu, ať se o něco nebouchne, že jo?
a možná ho zkusíme někam přitesnout trošičku a připorovnat, aby se podobal těm ostatním. A nebo jestli začnu hledat, čím je ten člověk unikátní a co se můžu naučit já od něj. Třeba. To si myslím, že je velmi důležitý, aby tohletu skutečnou společenskou inkluzi pěstovat. Říkám si, jestli není chvilka pro... Jo, počkej, Pavel se hlásí. Já bych chtěl pak ještě o té inkluzi, o té spolupráci něco až teda... No tak... Tak třeba hned. Tak třeba hned. Pozor, Lukáš má otázku. No, já říkám, že ještě chci dopovědět. Já jsem to dopověděl právě. No, já jsem tady se taky ptal, ona to taky neví, kde ti byl diagnostikovaný ten aspergerovský. Jo, to je dobrá otázka. No. Já v době, kdy já jsem byl malej, tak se autismus ještě nediagnostikoval, takže mě diagnostikovali lehkou mozkovou dysfunkci, což je z dnešního pohledu úplně chybný, protože součástí toho by měl být nějaký nález nějakých organických změn a to oni pochopitelně nemohli najít. A další otázka. No takže já to ještě jenom dokončím, jo. Takže já jsem vlastně byl rediagnostikovaný před několika rokama a to jsem dostal tady tu správnou diagnozu Aspergerův syndrom. A v kolika? V kolika to bylo? Letech to bylo asi před 5 lety, myslím, že. A teď je kolik? Teď mi je 50. 45. Můžu krásně odečítat 5. 45. Dobrý. Pavel, no, teď bychom mohli navázat ten původní track, která Pavel chtěl tady něco povědět. Pavel k tomu něco má? No, tak já mám k té inkluzi, k té spolupráci, tak mně jde vlastně o to, aby se propojilo co možná největší jako počet lidí různých směrů, jo. Třeba, jak vidíte, tak tady je třeba dřevmuž, který vyrábí tyhle ty holé. Pak jsou tady třeba, já nevím, lidi duchovně zaměřený v organizovaném náboženství a pak jsou tady skuteční biznismeni a oni dokážou opravdu v takovém nějakém projektu zasednout spolu nebo jako účastnit se z toho a nevidějí v tom problém. A tohle je právě, taky jsem to konzultoval s pár přáteli, že vlastně lidem chybí taková ta přirozená komunikace, že tady je prostě tenhle je posazený tady, ten tam, nikdo o sobě skoro moc neví, ale všichni mají vůči sobě takový nějaký předsudky, jo. Takže vlastně mně se třeba stalo s touhletou holí, že člověk, který vyrábí tuto hůl, nemá moc v lásce lidi určitýho náboženství, protože má k tomu nějaký důvody, ale když jsem mu pak řekl, že ten člověk, který ho on moc nemusí, obdivoval jeho hůl, tak úplně se rozzářil, jo. Jinými slovy, bourá to ty předsudky. Já třeba mám od malička prostě svoji nějakou pověst, takový obecní, nevím, blázínek nebo to, a tak prostě taky velice těžko se mi buduje nějaký respekt, nějaká autorita. A vlastně na základě těchto vesmírných energií a vlastně projektu minulého vlastně roku jsem se zmínil, že by bylo potřeba třeba vyčistit u nás tu keblickou studánku, keblouka, a najednou se z toho jako chopilo asi půlka obce, zítra hned jdeme, v 9 hodin je sraz před obecním úřadem. Kdyby někdo chtěl se přidat? Jo, kdyby to někomu vyšlo, tak tady je pozvánka, je v 9 hodin a to. Jo, takhle, tady je potom zpívání v keblickém kostele, to bude 29. v sobotu, takže spousta lidí se proto nadchlo, jo, že vlastně to je taková ta přirozená spolupráce, která tady může vzniknout. Takže jsi vlastně vyprovokoval obnovu přírodního zdroje. Pitné vody by se dalo říct. Ale ono je právě zajímavé, Pavle, že Pavel loni, když uvažoval o tom svým projektu, že bude po proudu vody, tak tam vlastně hodně si psal o vodě přece. O povodních, no. O tom, že si se zabýval tím, co je ta povodeň, to vyčištění tou vodou. A ono to je velmi zajímavé, protože voda opravdu je zřejmě tím prvkem nebo tím elementem, který volá nebo žádá nás, abychom znovu respektovali vodu jako takovou, přiznali její inteligenci, sílu, mocnost, kterou voda představuje, a přestali s ní zacházet jako s nějakým, jako se zbožím, že
který se jako kupujeme, prodáváme, litry protečou, někdo nám to naúčtuje. Vlastně je z toho málem nějaká obchodní artikl z té vody. A jde o to vrátit se k tomu původnímu. A opravdu si myslím, že se děje v posledních několika letech, že třeba právě čištění studánek se stalo takovým zase obecnějším aktem, který probíhá. Konec konců stačí, když si uvědomíš tu absurditu, že ty vlastně zaplatíš za tu vodu, za to, že jsi ji vytočil. No. A potom zase za to, že jsi ji vylil. Ano. Zpátky možná tam, odkud zase budeme, ti ji přiteče. Budeme platit i za to, že ji pijeme. No, za to, že jsme ji ohřáli. To už tehdy Krakonoš potrestal Trautenberga, že chtěl prodávat vodu, že jo? Ano. To jsem znal, nebo do dneška znám jeden ten díl na spaměti s těma různýma hlasama, jak tam je Anče a... A jak to vypadá? No já nevím, jestli... Lukáš Kousek. A bylo u Trautenberga boží dopuštění. Anče lítala jako hadr na holi a Kuba leštil holínky, že se leskly jako jizerské tůňky, když do nich zasvítí měsíček. Hajnej promazával flinty a Trautenberg se parádil, natřásal, nafukoval jako kohout na plotě. Já jsem to měl kdysi nahraný na Kotoučáku a jel jsem to pořád dokola. Ale to je právě také třeba autistický prvek, ne? Autisté říkají, že když se jim něco líbí, tak se jim to líbí pořád, že jo? Tak. I po desátý. A naopak to sílí tím, jak se to pouští dokola, tak je to čím dál tím hezčí, jo? To třeba, já říkám, že je mi 17, mě je teda normálně 44, ale já říkám, že mi je 17, protože když jsem chodil do toho učiliště, bylo mi právě těch 17 a oni jaksi z té doby ty kotouče se různě podsuchali, přetrhali, Kotoučák už přestal fungovat. Jenomže před pár lety se objevilo jakési YouTube, kde všechny ty písničky z těch let jsou k dohledání. Jo? Takže vlastně já to znovu poslouchám, třeba v tom učilišti uvedu písničku od skupiny Alphaville Sounds Like Melody, nebo jak se to píše a čte. A vlastně tam mě vždycky připomínala takový, jak jsme mluvili o těch barvách, o té vizualizaci té hudby, tak mě připomínala takovou metalízovou, kovově lesklou nějakou loď, která pluje vesmírem do dály. Jo, zvláště ten závěr takový, úplně do... Jo? A vlastně já si to dneska pustím a úplně jako když mě je těch 17 let a jestliže já se myšlenkově nastavím na těch 17 let, tak opravdu i jako mládnu, jo? Lidi, co mě vidějí, tak řeknou, hele ty, nedávno jsem potkal kluka z učiliště v Litoměřicích a já říkám, já si tě teď vyzkouším, hochu. Jdu a říkám, nazdár, a řekl jsem jméno, že jo? A on říkal, já tě neznám. Jo, tak jsem se představil, jo, jako tak už si vzpomněl. No, ale jako, on je stejnej. Po těch, kolik, 87 jsme končili, tak já nevím, 20... 30 necelé. No, a on vypadá stejně. Ale jak jsem prostě já začal v určitý moment přemýšlet trošku, lidi říkají často, no jo, ty seš v důchodu, ty máš na to čas. A já jsem pak zdánlivě v koncích, protože do určitý míry je to pravda, že jo? Ovšem, jestli to oni nemají jenom jako výmluvu, ty lidi. Prosím tě, já nevím, Pavle, jak z toho ven. Já teďka pořád mě běží hlavou, jak tady připomínáš tu písničku. Ty jsi taky měl nějakou píseň, si chtěl dneska zanotovat. No, je to vlastně na tu píseň Sounds Like Melody. Mě tam prostě fascinuje ten začátek, jak to začíná. A mě s tím v souvislosti zaujala česká lidovka Šlananinka do zelí. Že vlastně já jsem to prodloužil, ona ta písnička je Šlananinka do zelí natrhala lupení. Přišel na ní Pepíček, rozdupalý košíček. A mně to přijde jako krátký. Ona potom teda mu hrozí, ale to je jenom hrozba. Já jsem udělal v té písničce na tu skupinu Alphaville, jakože mu určila ten trest. Tak jak, ten, to, jak ten, to vypadá? No ten, jestli to můžu, tak no já jasně, to prubnu. No prubni. Je to vlastně, bez hudby to bude těžko, ale určitě to poznáte, ten refrén, že to, tam, jak je ten začátek, to zpívám jakoby anglicky, mám to jenom naposlouchaný, Angličan by mi nerozuměl, ale jak je ten refrén, tak je to.
a za trest budeš sám celý týden mít nádobí. Jsem drsná kočka, bráním se, kamaráde, mňau. A za trest budeš sám celý týden mít nádobí. Jsem drsná kočka, bráním se, kamaráde, mňau. Možná jste poznali. Takže jinými slovy chtěl jsem naznačit, že některé věty mi přijdou nedokončené. Takový hřbitov, krásné místo raního chládku. Ze stromů taková ta vůně těch květů, ty trávy, ta vůně tam. Chladno, ráno, brznou brata, zaklapnou se. A teď si sednu na lavičku a tam vidím, odpočívej v pokoji. Ale to je málo. To je krátký, to jsou jenom kolik? Dvě slova? To jsou dvě slova. Tři? No, odpočívej v pokoji. Tak prostě už vidím tu nádheru. Odpočívej v pokoji, čárka, já zatím v kuchyni něco dobrého uvařím. Až budeš mít hlad, tak přijď. Tak to bys měl mít ty potom na náhrobku. No. Trošku kreativity do toho... Do toho umírání. Trošku života do toho umírání. Právě lidi často nesnášejí tohleto na mě, když to řeknu natvrdo, já to přiznávám. A vím, kde je ten problém, já jsem příliš pozitivní. Že třeba tam byl vlastně i problém s tím novinovým článkem, který vyšel v Mladé frontě 7. července o tom, že básník půjde po proudu vody. Tak vlastně Mladá fronta to posunula, až to utichne trošku. Aby jako to lidi nebrali, jako, že to je výsměch povodním, protože rozumíte, lidi, kterým vlastně to veme dům, a já prostě říkám, že voda je spíš jako, je potřeba se podívat z jiného úhlu pohledu, ale prostě je pravda, že by se dalo pochopit někdy i jinak. No, že je to o tom nepochopení někdy. Mám pro tebe příhodu. No. U nás v Černošicích byla povodeň velice ostrá a opravdu tam některým lidem se bralo dům, nebo hodně lidem. A pak se konal koncert na podporu těch, kteří přišli nějak o ty domy. A tam byl nějaký koncert, zpívali se písně, byli tam ti lidé, kteří teda přišli o dům díky povodni a najednou potom před půlnocí někdo vykřikl, je tu pan Zezulka, chce zpívat pan Zezulka. A ukázalo se, že to je stoletý pán, že mu je 100 let. A že chce zaspívat taky těm, kteří jsou postiženi povodněmi. A tak opravdu všichni tak s takovým dojetím sledovali pana Zezulku stoletýho a on vyšel na to jeviště a řekl, dnešní den je svého druhu svátek řeky Berounky. Proto dovolte, abych zaspíval píseň o řece Berounce, kterou můj kamarád Lája Pája složil v roce 1958. A teď tam těm lidem, kterým ta Berounka sebrala ty domy, zpíval Berounko krásná, ty řeko mocná, jde vlna za vlnou, tam pod skalou. Ale krásný bylo, že ty lidi byli rádi, že on jim zpívá. Oni mu tleskali, jako vzali to. No. Mně se to strašně líbilo. Jsem říkal, tohle je ono, takhle to má vypadat. To třeba mě upoutalo i to, když se jede tam pod tím Radobílem u Litoměřic pod vlakem nebo po silnici, tak jak byly ty záplavy v loni v červnu, tak bylo vidět, jak na vrcholku Radobílu jsou lidi. To znamená, že ty lidi, kteří běžně jsou doma, zalezli, tak je to donutí, ta zvědavost a tím pádem, ať chtějí nebo ne, se dostanou do kontaktu s tou přírodou a něco to v nich zanechá. Jo? Třeba u nás byl takový případ, že sousední obec Nové Kopisty byla trošku zaplavená a šlo to i přes závory do pole na Keblice a byla tam taková velká laguna a sršela voda, normálně byly ty takový gejzíry ze spoda a hned se tam objevily žáby, hned kunkel žáby a zase pro mě to bylo pozitivní, slyšet žáby ze silnice, jak jdu na vlak. Jo? A teď 200 metrů dál směrem na Keblice, vyvýšené pole, už pak pálilo slunce za několik dní, a protože tam měli zemědělci nasázenou zeleninu, tak tam zalývali meliorací veselé, protože tam bylo sucho. Já říkám, kdyby to brali opravdu jako to, tak vemou konve a vemou to z té laguny a budou konvema zalývat tu zeleninu o 200 metrů dál, že jo?
a nemusí tu vodu čerpat z Labe na Keblický Humberk a odtamtud samospádem, aby to zalivalo zase to, když tu vodu mají vedle. Stačí jenom 10 lidí s konvem a... Asi jim to nikdo neporadil. Ale, no měl bych tam jako autista vlítnout a říct, hele, kolik ušetříte elektriky, když vemete konve, že jo? Dáte si o 10 deka salámu víc ke svačině? Takhle. Jo, než žijo elektrika, se musí z něčeho vyrobit, že jo? Takže by to bylo levnější. Tam zase je zvýšená potřeba potravy. Toho salámu. Tak místo toho salámu by si dali... Energie na to uvaření toho jídla pro ty... Ano. To mě jenom tak napadlo, ale správně. Mohl by si rovnou vzít tu zeleninu, no. Jestli by stačila dozrát do odpoledne. Kam ale... se člověk všude nedostane s autismem, vej? Ano. Ještě jedna věc mě napadla, jak byly takový ty menší lagunky vedle silnice, tam za Lukavcem a takhle u nás, na Litoměřicku, tak třeba jsme jeli autobusem a najednou se zvedla nějaká, já nevím, volavka nebo co to bylo, vodní pták a před autobusem pěkně prostě prolítla, jo? Že autobus musel přibrzdit a teď ty lidi všichni z toho autobusu to viděli. Takže běžně se takový pták nevyskytuje, jo, tam u silnice a najednou to prolítne před autobusem. Takže zase kus té přírody, takže je potřeba se na tu vodu i podívat z tohohle úhlu pohledu. To jsem právě uvedl i do té svojí takové tiskové zprávy, že vlastně jako se do silnějších řek vlékvají menší říčky, potoky a potůčky, stejně tak buďme my těmi silnějšími, ke kterým se cestou připojí ti menší a slabší jednotlivci, kteří si sami řeknou a naši pomoc. Společně potom symbolicky vytvoříme mohutný životodárný tok vody, který bude zavlažovat úrodná území. A tohle by byl můj dlouholetý problém, že jako já mám takovou tu intuici, že třeba vidím takzvaně za roh. Už se to projevovalo v učilišti, když učitel si stěžoval mé matce na rodičovském sdružení, že se mu směju lidově řečeno do ksichtu. Ale já jsem se mu nesmál. Já jsem jenom prostě věděl, že neumím a že protože jsem znal jeho povahu, tak jsem věděl, že mě bude za chvilku nadávat, rozčilovat se. A tak jsem se už dopředu smál, že vím, jak bude za 5 minut mě nadávat. A když on potom opravdu začal nadávat, tak jsem se musel pustit do hlasitýho smíchu, protože nasila přesně ta situace, o které já už jsem viděl před těma 5 minutama, jo. Ale on to chápal, jako že se mu vysmívám, jo. Mně je to přece jedno, jo. On nechápal, no, tu situaci. A tak vlastně automaticky, když třeba jsem dříve viděl, já nevím, tady je prostě silně obézní člověk, znamená, je-li teda z lékařského hlediska obezita nemoc, ten člověk potřebuje zhubnout. Problém je v tom, že to tak vidím já. Takže já bych toho člověka zasypal radama, dietama, doporučeníma a nakonec po 5 letech zjistím, že ten člověk je spokojený tak, jak je. Takže i právě proto tady uvádím, že vlastně ti, kteří si sami řeknou o naši pomoc, že i já jsem musel trošku přibrzdit, že ona jedna věc je, že někdo má nějaký problém, ale co když mu to tak vyhovuje, že jo? Takže jsem musel zařadit zpátečku trošku. Ještě teda bych zmínil jednu věc s revizorem. Takhle, to mě jenom napadlo, že vlastně revizor, který má zrzavé vlasy, je zrezivor. Ale stalo se mi jednou, je to tak 2-3 roky zpátky, že jsem šel z metra a teď jsem viděl, jak tam někoho kontrolují 2 revizoři. A tak jdu a teď říkám, teď jim to ukážu. A postavil jsem se do fronty. A teď čekám 30 minut, minutu, 2, říkám, no, už by mohli to. A tak čekám, já nevím, snad 3-4 minuty, tak ho toho propustili, byl dobrý, měl lístek. A teď říkám, tady máte, jo. A oni ho nechtěli. Chápete, jo? Prostě takhle to nefunguje.
kriminalista je taky člověk, který potřebuje se v tom tu skládku, tu mozaiku dávat dohromady. A teď si představte, kdyby po každém trestném činu, po zločinu, po krádeži přišel večer se nahlásit sám ten zločinec. Ty kriminalisti by prostě přišli o nervy, protože oni, to je jejich koníček. Na to je, na to je povídka. Na tohle to existuje povídka, kterou napsal Ivan Vyskočil. A jmenuje se to Ten, který má být zavřený. A to je povídka o tom, kterou tady nechci vyprávět celou, ale zápletka je v tom, že se stane, že lidi si myslejí, že nějaký člověk vykonal něco vlastně skoro protistátního a že je zavřený. A on se mezi tím jenom opil někde s bratrem na nějaký zabíjačce, ale díky tomu se vrací domů až po několika dnech. A mezi tím vznikne fáma, že teda ten člověk je zavřený. A to vznikne proto, protože on opravdu tam byl někde na záchodě, než nastoupil do vlaku, skrýval se před svojí manželkou, aby nevěděla, že on jede za tím svým bratrem, že jede na tu zabíjačku, a předstíral, že nastupuje do jiného vlaku. Předstíral, že jede někam jinam. Proběhl tím vlakem, zalezl na záchod a čekal na ten svůj vlak. A ten, na tom záchodě se mu zasekly dveře. A jak se mu zasekly ty dveře, tak on tam s tím loncoval. A tam někdo přišel, nějaký opilec, který se přišel vyčůrat a říkal, co se tady děje? A on volal, pomoc, já jsem tady zavřený. A on řekl, kdo je zavřený? A on řekl, fotograf Jurst. A on, tak Jurst je zavřený. A teď se vrátil ten ožralá do toho a říká, pánové, tak fotograf Jurst je zavřený. A teď se rozjela ta fáma, proč je vlastně ten... A on mezi tím vyrazil ty dveře, odjel tím vlakem na tu zabíjačku. A teďka on se vrátí a zjistí, že lidi si myslí, že on je zavřený z nějakých takových politických důvodů a chodí se nechat hodně fotit jeho manželkou a ona vydělává hodně peněz. A najednou on se vrátí. A ona mu řekne, co tady děláš, prosím tě. A on, no co? A on, ty máš být zavřený přece. A on říká, já? Proč bych já byl zavřený? A ona, okamžitě zmiz, protože všichni si myslí, že jsi zavřený, mě výborně jdou kšefty, ty máš být zavřený. A teďka on nejdřív to považuje za blbost, ale pak zjistí pod nátlakem své ženy a okolností, že lepší bude, když bude zavřený. Když vyhoví té fámě. A teď je ta situace, že on přijde na policii a řekne, dobrý den. A ten nadporučík řekne, co chcete? A on řekne, já jsem fotograf Jurst. A on, no jo, já vím. A on, no já mám být zavřený. A on, no to nejde. A on, tak mě zavřete. A ten policajt říká, nemám důvod. Není žádný důvod, proč vás zavřít. A on, pochopte, já chci být zavřený. Prostě je to tak, lidi si to myslí, moje žena si to přeje, tak mě normálně zavřete. A ten policajt říká, ani mě nenapadne. Vy jste nic neudělal. A on říká, no a kdybych něco udělal, kdybych třeba nadával policajtovi, je už to jako přestupek. On, jistě. A on, debile. A ten policajt řekne, nikdo to neslyšel. Nikdo to neslyšel. A on mu říká, hovado. A ten policajt, nemáte svědky. A ono začne mlátit toho policajta. Raz, dva rány a policajt, já o tom nic nevím. A pak to graduje, že chce přestřihnout policajtovi nějakou rodinnou fotografii a to ten policajt už jako neunese a nechá ho zavřít. A on pak je fakt zavřený. Ještě navíc. Jo, je, no jasně, on pak sedí. No. Pak vyleze až po mnoha letech. Ale to je přesně ta situace. To je přesně ta situace, kdy ten policajt mu říká, pane, my rozhodujeme, kdo bude zavřený. Sem si nemůže každý přijít a povídat, že bude zavřený. Protože my máme tu moc, my máme tu sílu, tak nám tady nebudete vy tohleto kazit. Takže to existuje už zpracováno v povídce. To mě napadlo i s myslivcema, že taky představme si, že ten jelen by byl moudrej, uvědomělej a řekl by, hele, ty mě budeš stejně tady celou noc nahánět. Já ukrátíme to, prostě zastřel mě rovnou, ty mě pak náhodou trefíš do břicha, budu dlouho trpět. Jsem tady, jenomže ten myslivec už žije tím, právě že celou noc... Je načekaný. No právě. Potřebuje ten lov, no. Je zajímavý, že já jsem jako dítě se vlastně nikdy nepral. Já jsem to... Jednak jsem to teda bytostně nenáviděl. A s tím fyzickým kontaktem jsem měl trochu problém. A když jsem se jednou dostal do té situace, že prostě nějaký kluk mě chtěl zmlátit, tak jsem v takovém tom zoufalství říkal, hele, já jsem se nikdy nepral. Já to neumím, nikdy jsem se nepral. Ty to asi z nějakého důvodu potřebuješ se poprat. Tak si bouchni, ať máme odbytý, ať je pokoj. Jako. No. A on právě tím, že se mu jakoby sebral
že jsem se nebránil, jo. Že jsem mu sebral jakoby ten agresorský cíl, tak mu řekl, kašlu na tebe. Co se s toho budu zabývat. A tímhle způsobem jsem postupně, když jsem si to funguje, tak jsem to opakoval, ten trik, a tímhle jsem se postupně dostal úplně ze všech takových situací podobných. Já jsem jednou zažil situaci, kdy dva moji kamarádi se mnou ještě a s dalším člověkem hráli Člověče, nezlob se. A to stojí za to zmínit. Jeden z těch hráčů byl William Poltikovič, jaksi, který vyniká svojí mírumilovností, svým klidem, svojí neagresivitou. A druhým tím hráčem byl kamarád Broňa Mikulášek, který je bývalý hokejista, je takový jakoby soutěživej, nebo bejval. A teď jsme hráli to Člověče, nezlob se. A představte si, že ten William Poltikovič to hrál tak, že nikoho nikdy nevyhodil. On nechtěl nikoho vyhodit. On radši nechal si zabavit tu figurku svojí. A dokonce v jednu chvíli v té hře se pokoušel vyhodit sebe sama. Protože on hodil dvojku a buď to by musel přední figurkou vyhodit toho. Měl prostě jenom dvě figurky ve hře. Jo? A teď tahle ta přední měla před sebou přesně o ty dvě místa někoho a toho on by musel vyhodit a druhá možnost byla, že potáhne druhou figurkou a vyhodí sebe sama. A William se o to pokoušel, ale to už jsme mu všichni řekli, to už je moc. Jako jo. William, Díky, ale pravidla to počkej, nezakazuje. No ale ne, ale kvůli tomu to neříkám. To říkám proto, že ten William to vyhrál. On tu celou hru vyhrál. On měl nejdřív ze všechny figurky v tom chlívku. A ten Broňa, soutěživej, který to uviděl, řekl, jsem se zbláznil. Tak tohle je pro mě obrovská lekce. Protože on vyhrál tímhletou metodou. Aniž by kohokoliv vyhazoval. Aniž bychom kohokoliv vyhazovali, tak... No. Tak jo, hele, mě teďka napadlo. Pavle, promiň, že jestli máš ještě něco na srdci podstatného, řekni to, ale jinak jsem chtěl, až přijde Denis, jestli teda šli na záchod. No. Jo? Tak bych... Kdyby bylo prima, kdyby... Kdyby ještě přeci jen zahrál, ne? No. Nebo zaspíval. Máte nějakou otázku na Pavla, který teďka je tady na židličce hostů? Žádná otázka. No ne, jak to vlastně je tak tvoje kauza? Ty jsi pobíral, jak dlouho teda pobíráš ten důchod? Od 18 let, to znamená 44, takže 26 let. A ty jsi říkal, že vlastně ho chceš přestat pobírat. No, to znamená, že já vlastně... A přecházím teď do té fáze, kdy prostě se stavím na vlastní nohy, jo. Už mám ty putovní boty teď. Se líbí, jak toho dupe, Pavel, když říká, stavím se na vlastní nohy. No, se musí právě podpořit. Znázornit. No. Podpořit to, tu myšlenku. No a vlastně mám to už reálně naplánovaný až do roku 2021, do srpna. Jo, až nějakých kolik, 7 let. A postupně se k tomu dostanu, věřím, že už... Takže až budeš ve skutečném důchodu, tak si zrušíš invalidní. To ne, já věřím, že ještě se k tomu dostanu letos koncem roku. Jo, a už jsi se o to jako pokoušel třeba, že by si vyzval tu komisi nějakým dopisem? Ještě ne, ale už jsou ty konkrétní kroky, už je to nastavený, takže něco mám rozjetýho dost. Dobře. Jo, teď to jenom prostě, je to furt o tom sebevědomí, jo, tak jako ty boty mi zvýšily sebevědomí o 4 cm, tak prostě i tyhle ty projekty, jo, vlastně je to o tom rozhodnutí, je potřeba teď něco udělat, tak to udělám a nebudu čekat, jestli se někdo rozhodne a že tamhle nabídnu někomu něco a oni do toho nejdou, tak ještě počkám pár roků, jo. To právě mě už taky od roku 2007 pár lidí říkalo... 2007. Ano, 2007. O Jardovi Duškovi, který by mohl mít zájem o takovýhle moje věcičky. No a teprve po 5 letech v roce 2012, jsem našel tu odvahu a Jardovi Duškovi jsem toho maila poslal. No, ku podivu, snad ještě ten den přišla odpověď kladná, že by do toho šel, do toho putovního projektu. No a pak jsem taky 2-3 roky zpátky jsem přemýšlel, že by tady ta konkrétní firma mohla být zajímavá jako sponzor. A taky jsem nevěděl jak, věděl jsem, že když tam přijdu, hele, mám projekt, že na tohle to neslyšej. Až jsem v té firmě jednoho krásného dne zapomněl putovní hůl. A když jsem se po 5 minutách vrátil, už ji tam měli v rukou 3 ženy
A jedna z nich byla spolumajitelka firmy. A už se tam rozvinul nějaký sponzorský dar. Tak to je zázračná hůl. No. A zase přes... Kouzelná hůl. Ano. A zase přes jiné známé jsem se dostal k spolumajitelce jiné firmy, na kterou už jsem měl taky zálusk před nějakýma 3 lety. Jo? A taky prostě nějakým způsobem vzniká spolupráce. Takže jako čeká, že v srpnu 2021 se to všechno úplně už jako sejde? Tak. Do jednoho bodu. Ale to už bude propojený ta republika, jak já říkám, v té spolupráci. Hmm. Takže takhle no. Takhle. Takhle. Takže takhle. Takhle to vyčistíme. Děkuji. Jinak kdyby někdo chtěl, tak mám tady pak v zákulisí několik ještě svých CDček a Ovsu míru. Takže kdo bude chtít, můžu. Kdybyste někdo chtěl zakoupit, přispět, mám. Pomoct. Bude to použito, vy si to můžete zasejt, aby konečně už nastal ten mír. A vlastně CDčko může sloužit jako názorná ukázka, jak funguje autismus. Takže děkuji, nejsem Krakonoš, jsem pouze jeho bratr. Denisi, Denisi, zatímco jsi tady nebyl, tak jsme vymysleli, že by si nám mohl ještě zahrát, kdyby se ti chtělo. A to by se chtělo, viď? Nám by se chtělo určitě. A co to bude? Máš záměr, no? Nebo budeš hrát jen co tak? Co budeš hrát? Budu hrát mluvit normálně.